vítězkou letošní kategorie Klisniček, Hříbat plemene ČT je Klisna Christa. Rovněž tak jako třetí klisnička po holštinské moci Christon z matky Jurista po Aristotce. Chovatel i majitel doktor Josef Lisák, Ivanovice na Hané. Pro zajímavost, matka předváděné klisničky Klisna Jurista zvítězila v loňském roce celostátní přehlídce tříletý klise. Doktor Josef Lisák přichází do arény v Polbišti, aby převzal cenu za první místo jeho klisničky Christy. Stejný druh dekorujících i v případě prvního místa v kategorii Klisniček. To by dál, no.